Když dostal Vojtěch jasný nápad na projekt o Kocourovi, tak okamžitě mu bylo jasný, že tam tu postavu Věžník Oliva, že je to možné, aby to hrál jedině Jan Werich. Jaký vesmír byste měl radši, konečný nebo nekonečný? No, co myslíte vy? Já myslím, že by kafe bodlo, co říkáte?